V jméně Boha Otca i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha, ktorý nás zmieril sám so sebou skrze Krista. Nech je so všetkými vámi. Drahí bratia a sestry, ja vás v tejto chvíli srdečne vítam na dnešnej ekumenickej bohoslúžbe, pri ktorej sa spoločne schádzame a chceme sa tu dnes spolu modliť za uzdravenie rán a vzpomienok, ktoré zatemňujú náš pohľad jedných na druhých. Chceme spoločne v tejto chvíli hľadať to, čo je pre každého z nás to najdôležitejšie. Lebo častokrát riešime všetko možné a zabudáme na to, čo je podstatné. A to je práve Božie milosrdenstvo. To uvedomenie si, že všetci sme zhrešili a že nás všetkých Boh čaká do svojej milosrdnej náruče. Tak ako nádherne nám to znieje z toho krásneho podobenstva, ktorej dnes bude čítané o marnotratnom synovi. Ale ono to nie je podobenstvo o marnotratnom synovi, ale podobenstvo o Božej láske. A tak vás pri tejto príležitosti všetkých srdečne vítam. Vítam i predstaviteľov jednotlivých cirkví a veľmi, veľmi sme vďační, že ste prijali naše pozvanie. Vítam brata farára Františka Kubienu z Rímskokatolíckej cirkvi zo Všeminy. Vítam brata kazateľa cirkve bratrské Tomáša Pospíchala zo Vsetína. Vítam brata Jana Vopaleckého z kresťanského spoločenstva zborov zo Vsetína a taktiež brata kazateľa Pavla Kostečku z cirkve adventistu 7. dne zo Vsetína. Sme veľmi rádi, že ste tu i vy všetci. Tak Pán Boh nech je s námi a nech prežijeme naozaj požehnané a krásne chvíle. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod zo spevníkov, ktoré by ste mali nájsť buď pred sebou na zo zadu, jak sú židle, alebo za sebou. A spievajme z tých spevníkov žalm 98. Oh,
A sestry, dějiny Kristovej církvi. Víme, že neboli vždy len dějinami zjavovania Božej lásky skrze kresťanov tomuto svetu, ale žiaľ, víme velmi dobře, že mnohokrát tieto dějiny boli i dějinami různých roztržiek a konfliktov vzájomnej nenávisti, kedy tento svet na nás, na kresťanoch, nevidel to, že jsme jedno a nevidel v nás tu Božiu lásku. A za to chceme dnes prosiť o odpustenie, pretože všetci, každý z nás, sme tiež vo svojom živote ku tomu nejakým spôsobom prispeli a prispievame. A tak teraz, v tejto chvíli, zostaňme sedieť tak, ako sme a budeme vyznávať svoje hriechy a prosiť za odpustenie i uzdravenie rán, ktoré toto naše rozdelenie spôsobilo. A s tým, ako budeme postupne tie jednotlivé hriechy pomenovávať, tak z tých hriechov vyrastie akoby taká symbolická zeď či múr rozdelenia, ktorý nás od seba oddeluje a oddeluje taktiež i nás od Boha. Bože náš nebeský Otče, prichádzame k Tebe v Ježišovom mene. Skrze Tvojho Svätého Ducha zakúšame obnovu, ale predsa i naďalej staviame múry, ktoré nás rozdeľujú, ktoré sú prekážkou spoločenstva a vzájomnej jednoty. Predkladáme Ti teraz tieto kamene, z ktorých staviame rozdeľujúce múry a prosíme, aby si nám odpustil a uzdravil nás. Jedným kameňom tejto zdi je nedostatok lásky. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme vždy nedokázali milovat. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpúšťame našim vinníkom. Jedným kameňom tejto zdi je nenávist a pohrdanie. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za svou nenávist a pohrdání druhými. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Jedným kameňom této zdi je tiež falešné obviňování.
Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme druhé odsuzovali a falešně obviňovali. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Dalším kameňom této zdi je pronásledování. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme druhé pronásledovali a mučili. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Jedným kameňom této zdi je nesnášenlivost. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme v minulosti upírali svým bratřím a sestrám náš společný domov i za to, že ještě dnes podporujeme náboženskou nesnášenlivost. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Jedným kameňom této zdi jsou náboženské války. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za všechny války, které jsme proti sobě vedli ve tvém jménu. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Jedným kameňom této zdi je rozděleně. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme své křesťanství žili odděleně od ostatních a odchýlili se tak od společného povolání uzdravit celé tvorstvo. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Jedným kameňom této zdi je zneužívanie moci. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme zneužívali svou moc. Pokorně tě prosíme. Jako i my odpouštíme našim viníkům. Jedným kameňem této zdi je odlučeně. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za to, že jsme se stranili svých bratří a sester i společenství, v nich žijeme a přispívali tak vzájemnému odloučení. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A jedným kameňom této zdi je pýcha. Milosrdný Bože, Kristova láska nás nutí, abychom prosili o odpuštění za svou pýchu. Pokorně tě prosíme. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům.
Pane náš Bože, pohľaď na múr, ktorý sme postavili. Múr oddelujúci nás od Teba i od seba navzájom. Odpusť nám naše hriechy, uzdrav nás. Pomáhaj nám strhávať všetky rozdeľujúce múry a zjednoť nás v sebe. Amen. A spievajme spoločne pieseň číslo 482. Čtení z knihy proroka Ezechiela. Budou sídlit v zemi, kterou jsem dal Jákobovi svému služebníku, v ní sídlí vaši otcové. Budou v ní sídlit oni i jejich synové a synové jejich synů na věky. A David, můj služebník, bude jejich knížetem na věky. Uzavřu s nimi smlouvu pokoje, bude to věčná s nimi smlouva, dám jim ji a rozmnožím je a v jejich středu zřídím svou svatyni na věky. Můj příbytek bude nad nimi a já jim budu Bohem a oni budou mým lidem. Slyšeli jsme slovo Boží.
čtení ze žalmu 18. 26. až 33. verš. Ty věrnému osvědčuješ věrnost, muži dokonalému svou dokonalost, ryzímu svou ryzost osvědčuješ, s neupřímným se však pouštíš do zápasu, ty lid ponížený zachraňuješ, ale povýšené nutíš sklopit oči. Ty mi rozsvěcuješ světlo, Hospodine, můj Bůh září do mých temnot. S tebou proběhnu i nepřátelskou vřavou, se svým Bohem zdolám hradbu, s Bohem, jehož cesta je tak dokonalá. To, co řekne Hospodin, je protříbené. On je štítem všech, kteří se k němu utíkají. Kdo je Bůh krom Hospodina? Kdo je skála, neli Bůh náš? Bůh, který mě opásává statečností a mou cestu činí dokonalou. Čtení z 2. listu Korinským, 5. kapitola, 14. až 20. verš. Vždyť nás má ve své moci láska Kristova, nás, kteří jsme pochopili, že jeden zemřel za všecky, a že tedy všichni zemřeli. A za všechny zemřel proto, aby ti, kteří jsou naživu, nežili už sami sobě, nýbrž tomu, kdo za ně zemřel i vstal. A tak od nynějška už nikoho neposuzujme podle lidských měřítek. Ačkoliv jsme dříve viděli Krista po lidsku, nyní ho už takto neznáme. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. To všecko je z Boha, který nás smířil sám se sebou skrze Krista a pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření. Neboť v Kristu Bůh usmířil svět se sebou. Nepočítá lidem jejich provinění a nám uložil zvěstovat toto smíření. Jsme tedy posly Kristovými. Bůh vám domlouvá našimi ústy. Na místě Kristově vás prosíme, dejte se smířit s Bohem. Pán s vámi. Slovo svobodné evangelia podle Lukáše. Ježíš také řekl, jeden člověk měl dva syny. Ten mladší řekl otci, otče, dej mi díl majetku, který na mě připadá. On mu rozdělil své jmění. Po nemnoha dnech mladší syn všechno zpeněžil, odešel do daleké země a tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. A když už všechno utratil, nastal v té zemi veliký hlad a on začal mít nouzi. Šel a uchytil se u jednoho občana té země, ten ho poslal na pole pást vepře. A byl by asi chtěl naplnit žaludek slupkami, které žrali vepří, ale ani ty nedostával. Tu šel do sebe a řekl, jak mnoho na deníku u mého otce má chleba nazbyt a já tady hynu hladem. Vstanu, půjdu k svému otci a řeknu mu, otče, zřešil jsem proti nebi i vůči tobě. Nesem už hoden nazývat se tvým synem, přijmi mě jako jednoho ze svých nadeníků. I vstál a šel k svému otci. Když byl ještě daleko, otec ho spatřil a hnut lítosti běžel k němu, objal ho a políbil. Syn mu řekl, otče, zřešil jsem proti nebi i vůči tobě. Nesem už hoden nazývat se tvým synem. Ale otec rozkázal svým služebníkům, přineste i hned nejlepší oděv a oblečte ho. Dejte mu na ruku prsten a obuv na nohy. Přiveďte vykrmené tele, zabijte je, hodujme a buďme veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije. Ztratil se a je nalezen. A začali se veselit. Slyšeli jsme slovo Boží.
Můžete se posadit. A takým ústředním textom, tématom toho týždňa modlitev za jednotu kresťanů je vlastně text z 2. listu Korinským z 5. kapitoly, který nás vyzývá ku zmíření s Bohem i s lidmi skrze Krista. A tak já bych chtěla v této chvíli poprosit brata kazatele Tomáše Pospíchala z církve bratrské z Vsetína, aby se nám prihovoril na úvod tohoto textu a pozdravil nás svými slovami. Tak je ode mě, milí přátelé, bratři a sestry, vřelý pozdrav. Jsem moc rád, že mohu být poprvé mezi vámi. Já jsem tady na Valašsku jenom rok a půl a zde v Liptále sloužím poprvé, tak jsem za to rád. Přečetl bych ten text, ty dva verše, které jsou na mě, 2. Korinským 5, 14 až 15. Vždyť nás má ve své moci láska Kristova. Nás, kteří jsme pochopili, že jeden zemřel za všechny a že tedy všichni zemřeli. Vždyť nás spojuje a za všechny zemřel proto, aby ti, kteří jsou naživu, nežili už sami sobě, nýbrž tomu, kdo za ně zemřel i vstal. Když jsem přemýšlel a když jsem četl tento text, tak mě napadlo jedno heslo, které asi všichni znáte, z příběhu o třech mušketýřích, jeden za všechny, všichni za jednoho. A já si dovolím na základě tady toho textu udělat takovou malou parafrázi, jeden za všechny, všichni pro jednoho. Protože o tom to vlastně je. Jsme četli, že my, kteří jsme pochopili, že jeden zemřel za všechny. My víme, o kom Pavel mluví, o Pánu Ježíši Kristu. Jeden zemřel za všechny. A to se nám tak docela líbí. To je docela fajn, když jeden toho hodně udělá pro všechny. A všichni z toho mají užitek. A možná my jsme si z toho tak na to zvykli, že to je tak a že to je fajn, že v té Ježíšově náruče tak můžeme spočinout a že to vlastně zadarmo. Dneska málo věcí je zadarmo. Že dostáváme zadarmo věčný život a odpuštění a úžasné dary, tak je to docela fajn. Ale ono to má, to heslo má druhé pokračování. A Pavel také pokračuje. Vždyť nás spojuje a za všechny zemřel proto, aby ti, kteří jsou naživu, už nežili sami sobě, nýbrž tomu, kdo za ně zemřel i vstal. Aby všichni vlastně, kteří jsou naživu, tedy i my, aby nežili už sami sobě, ale žili pro Krista. Žili tomu, nebo pro něj, kdo za ně zemřel i vstal. A možná s tím už někdy tak máme takový lehký problém. Někdy možná úplně nevíme, co tím Pán Ježíš myslí. Možná někdy tak si říkáme, no, co s tím já mám udělat. Možná říkáme, no to je fajn, to je pravda, ale když mě se moc nechce a mně se to dneska zrovna nehodí, tak Pane Ježíši, počkej třeba do zítřka, zítra budu mít na tebe lepší náladu. Je to s námi těžké, ale Pán Ježíš dal maximum, svůj život. A to my vyznáváme a to je to, co nás spojuje, že Kristus dal sám sebe za nás, za všechny. A na nás je, že my se rozhodneme žít pro něj. Společně. A Pavel tam říká, že nemáme žít, nebo že jsme naživu, abychom už nežili sami sobě. To znamená, že my jsme tady proto, a to nás spojuje, a k tomu nás váže ta Kristova láska, abychom nežili pro svoje sobectví. To, že Kristus zemřel pro nás, kde si na Golgotě, to má pro nás důsledek,
že máme, ano, otevřenou cestu k nebi, pokud mu patříme, ale taky to znamená, že potřebujeme zemřít svému sobectví. A myslím, že když zemřeme svému sobectví, tak začneme více chápat toho druhého, začneme více chápat Pána Ježíše Krista, protože on nebyl vůbec sobecký. On sám sebe zmařil a v ponížení se stal člověkem. Takhle ke mně mluví tenhle příběh, nebo je ty dva texty, ty dva verše. Jeden za všechny, jeden zemřel a my tu jsme proto, abychom žili pro Krista, abychom zemřeli svému sobectví a žili pro něj a skrze něj i pro druhé lidi. Tak to přeji sobě i vám. Děkujem za vzácné slova bratovi Pospíchalovi a poprosila by som v tejto chvíli o pár slov taktiež brata kazateľa církve Adventistu 7. dne Pavla Kostečku. Bratři a sestry v Pánu Ježíši, těší mě, že můžu být ve vašem kruhu. Není to poprvé, co otvírám v Liptále Boží slovo na veřejnosti, ale doposud to bylo pouze na pohřebních bohoslužbách. Tak toto je moje první taková příležitost, kdy tak mohu udělat při příležitosti, která není nijak smutná. Máme-li pokračovat v tom textu, který dnes studujeme, tak na mě vyšla taková stať, která bych řekl, že je z toho druhého listu Korinským taková nejsložitější na pochopení. Když tu byla čtena v podání českomluvinského překladu, tak to znělo relativně ještě pochopitelně, že nemáme někoho poznat po lidsku. Ale já bych rád nechal na vás dýchnout ten text v surové podobě v podání českého studijního překladu, který se snaží věrně předat to výrazivo, tak jak to slyšeli lidé z úst samého apoštola Pavla. Takže 16. až 17. verš zní takto. A tak od nynějška nikoho neznáme podle těla. Ačkoliv jsme znali Krista podle těla, nyní ho takového neznáme, nebo takto neznáme. Proto jeli kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, hle, je tu všechno nové. Tak, to je ten výraz, neznáme už nikoho ani Krista podle těla. To je něco, co člověka zarazí. Českomluvinský překlad to obchází tím, že řekne, že neznáme po lidsku, čímž to zjednodušuje, ale také to úplně není na první pohled zřejmé, o co se tam vlastně jedná. Důsledek lásky Kristově, které tady byla řeč, je to, že už dvě věci neznáme. Jak jsem řekl, podle těla neznáme sami sebe navzájem ani Krista. Ale co to vlastně znamená? To je ta otázka, co je tady ta až skoro šifrovaná výpověď, co má v sobě za poselství. Apoštol Pavel rád mluví o tělu a často je to teda v negativním slova smyslu a je to pro něj opakem života v duchu. Žít v duchu, to je pozitivní, to když člověk nechá vstoupit Pána Boha do svého života a podle těla to je přesný opak. Pravděpodobně si tenhle výraz používá tuhle metaforu proto, že to pro něho něco jako pudy, impulzivnost, proto si tohleto slovo používá, a když chce vyjádřit, že člověk dělá něco negativního. Ale dobře, co to ale stále znamená? Tím jsme se jako
až tolik daleko neposunuli. Co to znamená, že když nás váží láska Kristova, že už sebe navzájem neznáme podle těla nebo po lidsku a stejně tak Krista? Nedělejme z toho vědu. Když někoho potkáme na ulici, ve městě, tak většinou to první, co si všimneme, šaty dělají člověka. Když toho člověka známe, přidají se nějaké vzpomínky a automaticky toho člověka nějakým způsobem zaškatulkujeme. Jeho minulost jde prostě s ním. A i když ho třeba vůbec neznáme, tak už to, jak vypadá, taky nám to něco vypovídá. I když vlastně i s tím jde určitá minulost, protože si toho člověka přirovnáváme k někomu, koho známe, k někomu, kdo chodí stejně oblečený, kdo má stejný účest nebo podobný, kdo dělá podobné grimasy. A automaticky toho člověka onálepujeme způsobem, který on... No, prostě ho zhodnotíme úplně jinak, než třeba ve skutečnosti je. A jak to tak u člověka bývá, tak si domyslí i něco nehezkého, aby sám přece mohl vypadat hezky. Ale co s tím Kristem? Jak se dá Kristus hodnotit po lidsku? Krista na ulici nepotkáváme. Jak si může křesťan nebo vůbec člověk ohodnotit Pána Ježíše jinak, než on ve skutečnosti je? No, jde to docela snadno. Sám apoštol Pavel si v 11. kapitole stýská nad tím, že kolik lidí chodí za korinskými a přináší jiného Ježíše. S Ježíšem se dneska potkáte docela často a dívali byste se v kolika náboženstvích. Ježíš už dneska není jenom křesťanství, ale spousta dalších Ježíšů, buddhistických, hinduistických. Každé to náboženství, zvláště takové ty proudy, které smíchají všechno dohromady, tak si vzali do svého portfolia i Pána Ježíše a předělali se k obrazu svému, udělali z něho moudrého učitele, cestujícího kazatele, marxisté z něho udělali revolucionáře. Některé z těch charakteristik jsou správné, ale přece jenom Pán Ježíš duchovně je ještě něco daleko víc. Pro apoštola Pavla byl Pán Ježíš předtím, než uvěřil, někdo, kdo prostě selhal. Někdo, kdo se dožil 33 let, zemřel na kříži, zabil ho tím nejstrašnějším způsobem, v podstatě člověk neúspěšný, přesný opak Mesiáše, kterého čekal. Ale pak teda se stal kříž a apoštol Pavel pochopil, že Kristus je někdo jiný, už ho neznal jenom podle těla nebo po lidsku, chcete-li, ale už pochopil, že to je někdo, kdo může změnit jeho život. Prostě to všechno, co bylo, pominulo a teď už je všechno nové. A jak to teda funguje v praxi, abychom nezůstali v té abstraktní rovině? Apoštola Pavla dostalo to, že Ježíš ho potkal při cestě do Damašku a potom, že mu odpustil. To je vlastně nejsilnější myšlenka jeho životě, kterou pak předává ostatním. Že i on, který toho tolik pokazil, má u Pána Ježíše svoje místo. Najednou už neexistuje ta stará hradba, která byla mezi nimi. Podobně se dá v tomto duchu přistoupit i lidem kolem nás. Když už se na ně nedíváme jenom jako na lidi a hodnotíme podle jejich úspěchu či neúspěchu, ale když už v nich vidíme rovněž někoho, ke komu se Pán Bůh přiznal, někdo, kdo má ohromný potenciál, někoho, koho Pán Bůh velice miluje, pak najednou tohleto nové vidění světa, které už není podle těla, vlastně dělá to, že lidi jsou si blíže, že už odpadly ty různá měřítka, podle kterých se lidé porovnávají. Najednou k sobě mají k sobě blíž, protože všichni vědí, že potřebují Boží milost, potřebují Boží kříž, Kristův kříž. Všichni vědí, že každý má něco, každý má nějaké máslo na hlavě. A tohleto vědomí může lidi spojit. Když si uvědomí, že jsou vlastně všichni stejně závislí na Boží milosti. Učme se být závislí na Boží milosti. Učme ji vidět u sebe i u ostatních. Amen. Děkujem za slova na premýšľanie od
brata kazatela od adventistů Pavla Kostečky. A v této chvíli bych som ještě poprosila za kresťanské sbory, aby se k nám pár slovami prihovoril bratr Jan Vopalecký, který je tu dnes v zastoupení za bratra Petra Huště, který náhle onemocněl. Takže prajeme a vyprosujeme skoré uzdravení bratovi Hušťovi a velmi děkujeme bratovi Vopaleckému za to, že vlastně tak narychlo byl ochotný vzít si tuto službu a že mezi nás dnes přišel. Velmi děkujeme a prosíme taktěž o slovo. Smíření není jen tak jednoduchá věc. To není maličkost. Zvlášť, když mezi námi leží pýcha, rozdělení, zneužívání moci, ne v podobě takových krabic, ale pořádných skutečných balvanů. Já jsem viděl, jak si s tím mladíci tady holky hráli, pohazovali, to je pohoda. Ale když to je nějaký balvan, se kterými si nevíme rady, smíření není tak jen tak jednoduchá věc. Řekl bych, že jsou situace, kdy se smířit nelze. Nejde to. Ale Pán Bůh je tak úžasný, že i když on je spravedlivý, dokonalý, a my jsme ti prevíti, my jsme ti, kdo jsme zlobili, kdo jsme se s Bohem znepřátili, kdo jsme ho neposlechli, zradili, dokonce zabili, tak on teďka přichází a říká, prosím, smiř se se mnou. Nezní to trošku divně? Ano, je to divné. Stejně jako je divné se vůbec moci smířit. Proto Pospíše tady v tom úseku, v tom prvním té první části mluvil, že Bůh připravil všechno pro to smíření. Položil život. To je cena za smíření. Bez toho by to nešlo. To byla první kapitola. A o tom se dá mluvit celou hodinu. Kristus za nás zemřel, aby umožnil smíření. Další verš, 16. až 17. Ty hovořili o tom, vyjadřují to, že co znamená život po smíření. Jak to dělat? Jak je to možné? Jeli kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, je tu všechno nové. Prožili jste smíření? Ne? Rozumíte tady tomu textu? Tak bych řekl, že jsme ještě neprožili pořádné hluboké smíření. Všecko totálně jiné. On mi odpustil. Ona mi odpustila. Bůh mi odpustil. Najednou uprostřed zimy rozkvetou stromy, rozkvetou jahody. To byla první věc. Bůh všechno smířil připravil ke smíření, které normálně není možné a není zadarmo. Za druhé, to smíření činí všechno novým. A za třetí, to je můj úsek, tady je výzva. Jsme tedy Kristovi vyslanci a Bůh nás žádá, smířte se s Bohem. Nebo nějaký jiný překlad, dejte se smířit s Bohem. To si beru jako úkol. Apelovat, vyzvat vás. Jste smíření s Bohem? Opravdu? Kdybyste teďka zemřeli, Pán Bůh vám řekne, co tady chceš v nebi? Co se sem cpeš? Ty jsi se mnou nesmířil. Může se vám to stát? A nebo řeknete, víte už teďka, já jsem smířený. Smíření není možné vždycky. Nedávno za mnou přišla jedna žena, hořekovala, naříkala se spoustou jiných věcí a říká, mě to tak mrzí, že se svým tchánem nemůžu smířit. Má pravdu, už to nejde, on zemřel. Někdy se nedá smířit, protože ten člověk je daleko. My nevíme kde. Možná
Ador. Možná žije, možná nežije. Nemůžu se s ním smířit. S Bohem se dá taky smířit. Zatím. Až tady nebudeme. Nebo při Kristově příchodu. Pak už to nepůjde. Takže moje výzva je, smířte se. Pro Kristovu krev. Pane Ježíši, já ti děkuji, že jsi za mě zaplatil a že mě zveš k tomu, abych se smířil s Bohem. Odpusť mi. Je trošku absurdní, když já řeknu, já ti, Pane Bože, odpouštím. Ano, je to absurdní. Pane Bože, odpusť mi, že jsem ti připisoval nějakou vinu. Přijmi mě. Já se chci s tebou smířit. To je způsob, jak začíná všechno nové. Amen. Symbolicky jsme to těž chceli vyjádřit, to, co tu zaznělo, co bylo povedané, že tě můry rozdělenia, které stavíme mezi seba a mezi nás a Boha, mezi seba navzájem, že skutečně nie je v našej moci ich zbúrať, zničit, odstránit, že to je možné jedině mocou Kristovho kríža. A tak jsme se snažili z této zdi rozdělení urobiť právě ten kríž, který jediný má tu moc, ta Kristova obeť. On zomrel za naše hriechy, za všetko, čím my jsme ublížili jedni druhým, čím jsme vzdorovali voči Bohu. A v ňom je možné to zmierenie, v ňom padajú tie múry rozdelenia a človek môže byť blízko tomu druhému a môžeme byť blízko Pánu Bohu a raz ho vidieť tvárou tvár, keď nás pozve k sebe, tam, kde je on. Milosrdný Bože, náš nebeský Otče, ďakujeme ti za to, že ty si nás zmieril so sebou i jedni s druhými. Amen. Chceme ťa prosiť, aby si premieňal mocou svojho svätého ducha i naše častokrát kamenné srdcia. Aby i nám si pomohol stať sa služobníkmi tvojho zmierenia. Uzdrav to, čo naše cirkve rozdeľuje, aby sme ti mohli lepšie slúžiť ako nástroje tvojho pokoja vo svete. Amen. A bratia a sestry, len tam, kde vyznávame hriechy, kde človek činí pokánie, tak len tam môže potom prežívať aj opravdový pokoj. A tak otvárajúc v tejto chvíli svoje srdcia Božej láske, prijmime Boží pokoj a nesme ho ďalej našim životom a prajme ho našim blížnym. A tak pokoj Pánov nech zostáva vždycky s vámi. Pozdravme sa v tejto chvíli navzájom pozdravením pokoja. A môžete sa posadiť. Zaspievame ešte spoločne pieseň 678 a potom poprosím brata farára Kubienu, aby nás uviedol do vyznania viery. Thank you.
milovaní většinou každou bohoslužbu v našich společenstvích obsahuje vyznání víry, krédo od nejstarších dob. Víme, že máme krédo ve dvou vyjádření, ve dvou variantách. Apoštolské z prvních 300 let a pak Nicejsko z Cařihradské z koncilu 325 a to druhé světě zapomněl 381 nebo podobně. No a o čem to je? My často jsme nad slovy vyznání víry bezradní. A víme, že nejde o nějaká uprašená starodávná slova, vždyť vypovídají něco zcela osobního o mně samém, jak je přijímám. Otvírají mého ducha, mé srdce, Božímu tajemství. Víte, jde o to uchopit ona stará slova způsobem, který mi pomůže objevit cestu pro sebe samého, jak mám jít dál v životě. Slova kréda, bychom mohli říci, se podobají oknům, která umožní nahlédnout do jiného světa, do světa Božího. Pohled do světa obrazu kréda je cestou, jak získat také nový pohled na svůj život. Právě ten náš život má být v reflektoru toho kréda. O to jde, bratři a sestry. Víme, že původním místem kréda byla bohoslužba. Tímto chvalospěvem věřící vyznávali svou víru. Šlo o vyjádření prosté radosti, s níž byl opěvován Ježíš Kristus jako ten, který vytrhl člověka ze starého, prázdného způsobu života, jak jste ho zdědili po předcích, říká se v první epištole svatého Petra. Ano, bez Krista na život prázdný, pustý, a nemající ani nějaký velký smysl. Krédo recitujeme nebo zpíváme proto, abychom se mohli v našem společenství radovat ze své víry a abychom si spolu s jinými uvědomili, že naše společenství ve víře, které nás spojuje dohromady, ano, tvoříme společenství. Víme, že vyznání krédo stalo život miliony mučedníků, ať to byl starý Řím, ať to bylo Mexiko 20. století. Věřit, nezapřít Boha. O tom je krédo. Slova vyznání víry podhalují tajemství Boha i člověka. Mají pro mě hluboký význam jakožto pro lidskou bytost a pro mé sebeuvědomění. Já si vlastně z pohledu kréda uvědomuju, kým vlastně mám být nebo jsem. A Bůh je tím nesilnějším obrazem v mé mysli. Ten Boží obraz v dnešním člověku se hodně porouchal. Je takový rozplyzlý, nebo není žádný. A pokud je Boží obraz v mé duši nemocný, je nemocný i celý člověk. Dneska to vidíme v celé západní kultuře, jak jsme nemocní a nemohoucí. Proto má již náležitý způsob hovoru o Bohu uzdravující účinek. Když budeme mluvit o Bohu správně, bavit se o Bohu v našich společenstvích, tak se uzdravujeme. Na pravý Boží obraz vede i ke šťastné lidské existenci. Budeme normální. Bez Boha člověk je nenormální. A my se můžeme zeptat, jakou úlohu mají slova kréda pro mou víru, pro můj život. Nakolik mi krédo pomáhá k lepšímu pochopení
mého vlastního lidského bytí. Všechny jeho články víry mají dělat s námi. Věra mi říká, že neodporuje to vyznání mému rozumu. Ale mým úkolem je, abych rozuměl tomu, co pronáším. Jde o víru hledající rozum. Věřím, ale také chci porozumět. Rozumem uchopit to, čemu věřím. Ale víra není rozumové poznání. Víra je něco mnohem víc a hlubšího. Ano, bratři a sestry, co to vlastně znamená věřit? Víra znamená v životě obstát, držet se Hospodina, mít pevný zachytný bod v životě, mít pevnou půdu pod nohama. To je jedna věc. Víra má taky co dělat s pevným stanoviskem. Mám pevné životní postoje. Jasné. Ve víře nalezám oporu ve skutečnosti, která mě přesahuje. A právě proto nalezám oporu v Bohu. A také víme, milovaní, že víra je důvěra. Důvěřuji Bohu, důvěřuji v jeho vedení a tomu, že je se mnou a že mě chrání. Důvěřuji tomu, že to Bůh se mnou myslí dobře. Ne člověk, ne politik, ale Bůh to se mnou myslí dobře, nikdo jiný. Věřit také znamená důvěřovat v to, že nikdy nejsem sám a že Ježíš je se mnou i v okamžicích ohrožení, které ve mně probouzejí strach, ohrožení nemocí, smrti. Ale ten pevný bod mám v Bohu. A to usměrňuje pak ten můj život. Ano, mohu důvěřovat v to, že mě Bůh neopustí. Že mi podá ruku a potom mi vrátí pevnou půdu pod nohama. Že nese ve vzduchu prázdnu. V nicotě. Ale jsem v Bohu mém spasiteli. No a nakonec, jak to chápe svatý Jan? V evangeliu chápe svatý Jan víru jako nový způsob pohledu na skutečnost. Věřit v Ježíše, říká Jan, znamená vidět tomto člověku Boha, vidět ho v jeho lidské slabosti, vidět v jeho lidské slabosti božskou slávu a také vidět v hrůze kříže vítězství lásky. Ano, ta boží síla moc spočívá nepatrnosti, ve slabosti. A my bychom teď celým srdcem měli vyznat svoji víru našeho společenství a apoštolské vyznání se postavíme a vyznáme celým srdcem svou víru v Boha. Věřím v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncem Pilátem, ukřižován, umřel i pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstál z mrtvých, stoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, věčný amen. Môžeme ešte zostať stáť a skloňme sa ešte ku prímluvným modlitbám.
Všemohoucí Bože, ty jsi poslal svého syna, Ježíše Krista, aby s tebou smířil celý svět. Zdáváme ti chválu za ty, které jsi moci ducha poslal hlásat evangelium všem národům. Děkujeme ti za to, že v každém koutu země se může shromažďovat společenství lásky při modlitbě a práci. I za tvé služebníky, kteří na každém takovém místě vzývají tvé jméno. Dej, ať tvůj duch vzbudí v každém společenství hlad a žízeň po jednotě v tobě. Pána prosme. Milosrdný Bože, tak prosíme za své církve, tak je naplň pravdou a pokojem. Tam, kde je víra porušená, očistí a kde lidé bloudí, ukaž jim směr. Kde nehlásají tvé evangelium, proměně. Kde svědčí o tom, co je správné, posiluje. A kde žijí v nouzi, pečuj o ně. Kde jsou rozděleni, sjednotě. Pane, prosme. Pane, slyš naše modlitby. Bože Stvoriteľu, ty jsi nás stvoril podle svého obrazu a vykoupil jsi nás skrze Ježíša Krista, svého syna. Zhliadni soucitně na celou lidskou rodinu. Odstraň všetku povýšenost a nenávist, které zamorují naše srdcia. Strhni múry, které nás oddělují a zjednoť nás putom lásky. A navzdory našej slabosti daj, aby sa na zemi naplnil tvoj zámer, a všetci ľudia i národy ti mohli slúžiť v harmonii, zhromaždení okolo tvojho nebeského trónu. Pána prosme. Pane, slyš naše modlitby. Duchu svatý, dárce života, byli jsme stvořeni, abychom v tobě dosáhli plnosti a abychom se o tento pozemský život dělili se svými bratry a sestrami. Probuď v každém z nás svůj soucit a lásku. Daruj nám sílu a odvahu, abychom ve svém okolí usilovali o spravedlnost, ve svých rodinách dávali zavládnout pokoji, nemocným a umírajícím, abychom přinášeli útěchu a s těmi, kdo jsou v nouzi, se o všechno dělili. Za proměnu každého lidského srdce Pána prosme. Pane Bože, děkujeme ti za naše děti, které máme v našich rodinách, v našich sborech a přimlouváme se za jejich život, za jejich zdravou výchovu, za to, aby mohli chodit ve tvém světle, nejenom aby tě znali, ale aby tě přijali do svého života a aby jejich život byl ve světle tvém, aby žili tak, jak se tobě líbí. Prosíme tě, Otče náš, taky za všechny, kteří trpí ve válkách, v nebezpečném prostředí, tam, kde je častý terorismus, tam, kde lidé trpí bolestmi, nemocemi. Prosíme, aby jsi jim dal úlevu, dal naději, dal vyhlídku a také to, aby se mohli těšit tobě. Pána prosme. Pane, vyslyš náš prosby. Připomenu, že od 6. století, od koncilu v Toledě, bylo to tedy Visigotské království, se ustanovilo, že před každým otčenášem v modlitbě se má modlit vyznání víry. Tak jsme se vyznání víry pomodlili, krédo, a nyní se pomodleme, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moci, sláva na věky.
Tak drahí bratia a sestry, já vám všetkým chcem z celého srdca poďakovať. Ďakujem bratom farárom za všetky jejich úprimné, povzbudivé slova. Ďakujem vám za vašu prítomnosť a hlavne za to, že spoločne sme mohli naozaj zo srdca prosiť Pána o to všetko, čo stúpalo i z tohoto miesta hore k nebu. A ja verím, že to má zmysel, má cenu. Ja verím, že Pán Boh dá svoje požehnanie a dá to ovocie i na tieto prímluvy a na tieto úprimné modlitby za jednotu, za odpustenie, za vzájomné zblíženie a zmierenie v Ježišovi Kristovi. A tak prosím, odnesme si, verím, že každý si odnesieme vo svojich srdciach z toho, čo tu bolo povedané, čo nás možno najviac uslovilo, povzbudilo. Ale skúsme trebárs aj ten symbol tej zdi, i keď krabicovej, ale nech nás to povzbudí k tomu, že aby sme vedeli, že naozaj moc Kristovho kríža, tej jeho lásky môže naozaj učiniť nemožné. A môže zbúrať to, s čím sami my si nedokážeme poradiť v našich vzťahoch, v našich životoch. A otvoriť nám cestu jedný k druhým i k nášmu nebeskému Otcovi. A ešte by som vás chcela poprosiť, aby ste po skončení bohoslužby, keď teraz príjmeme slova poslania a požehnania do nášho ďalšieho života, aby ste úplne neopúšťali tento priestor, môžete treba sa trošku nadýchať čerstvého vzduchu, alebo si odskočiť na toaletu, ale potom, aby ste sa vrátili späť, my medzi tým trošku otvoríme okna a trošku upravíme ten priestor tak, aby sa tu dalo ešte potom byť a máme pre vás pripravené také malé občerstvenie, takže bude možnosť po ukončení bohoslužby znova sem prísť ku rozhovorom a k takému, neviem, či posedeniu alebo postátiu, takže neviem, ako to bude, uvidíme. Tak ďakujem a poprosím brata kazateľa o slova poslania a potom brata farára o slova požehnania. Tak vždycky, když se schází církev, a zvlášť, když prožijeme nějaké zvláštní shromáždění, nějakou zvláštní bohoslužbu, tak je to fajn. A je nám dobře, je to tak dobře, ale dneska končí, nebo za chvilku končí neděle, zítra je pondělí a začíná všední den a budeme v našich zaměstnáních, ve školách, v našich rodinách. A jde o to, abychom nebyli křesťané jenom v neděli, ale abychom žili křesťansky stále. A tak slovy apoštola Pavla, bratři a sestry, přemýšlejte o všem, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, cokoliv je hodné lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za ctnost a co sklízí pochvalu. Čeho jste se u Krista naučili, co jste přijali, uslyšeli i spatřili, to čiňte. A Bůh pokoje bude s vámi. Milování z každého setkání na závěr nás Bůh posílá tam, kde žijeme, do našich rodin, do těch našich společenství, ať je to zaměstnání, škola, abychom hlasali evangelium životem, skutkem. Jděte do celého světa, říká Pán Ježíš. A taky mi nech se rozejde v tom požehnání řečeno jděte. A tak my jdeme do těch našich domovů, tam, kde žijeme, přinašíme Krista a jeho slovo evangelium, ať my právě skrze víru a lásku dokážeme tento svět proměňovat. Duchu svatý, darci života, obracíme se k tobě, Bože, nejvíš milosrdný. Dej, ať všichni lidé, kdo usilují o smíření, zakoušejí tvou pomoc a mohou tak hlásat mocné skutky tvé lásky.
prosíme to skrze tvého syna a našeho pána Ježíše Krista. Požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého, a na vás se stoupí a zůstává vždycky s vámi. Jděte ve jménu Páně.